Už mělo být krásně. Večer po práci ještě pár kroků za dům, pod duby k úlům. Pozorovat poslední navrátilky, jak se pomalu snášejí a nektarem obtěžkány dosedají na leták. Krátké pozdravení strážkyni na česně a pak do temného úlu, kde už čekají sestry, aby převzali drahocenný náklad. A ta vůně. Na konci dubna ještě kvetou třešně, pampelišky, jabloně, švestky, hrušně a všechno teď rozvíjí v nádheru slibující nektar nebo je krátce před rozkvětem. Po teplejších dnech to u včel voní jako na jarmarku u stánku s cukrovou vatou. Nadýchat se teplé, sladké, těžké vůně v den, kdy včely nanosily spoustu nektaru a k tomu slyšet bzučení z dřevěných nástavků, to je přesně všechno, jak má být. Jenže tentokrát je všechno jinak a já si dělám starosti. Nejdřív nechtěla být zima opravdovou zimou, protože ještě okolo Vánoc panovaly teploty nad 10 stupňů, mrazík se tehdy neobjevil ani v noci. To znamená, že mladší matky nepřestaly klást vajíčka. Larvičky, které se z nich vylíhly, musely být krmeny. Počet včel v úlech sice zůstal vysoký, ale zásoby potravy kvapem mizely. Vystačí až do doby, než v březnu začnou kvést vrby? Někteří včelaři vyprávěli o vyhladovělých včelstech už v únoru. Nezakrmil jsem náhodou i já nakonec méně, než bude potřeba? Pro včelaře totiž není větší ostuda, než včelstvo na jaře uhynulé hladem. Na začátku dubna konečně pár teplých dnů. Situace s potravou se mírně zlepšuje. Rozkvětla vrba jíva. Včely mohou sbírat nějaký ten nektar a matka teď klade až 1200 vajíček denně. Tento počet ještě stoupne, a to zhruba na 2000. Teď musí počasí vydržet. Jenže přichází, pomalu jako každý rok, příliv polárního tlaku vzduchu. A to na 10 dnů. Vydrží to ta spousta larev, o které se včelstvo stará? Zvládnou je včely kojičky všechny nakrmit a zahřívat plodové hnízdo? 1. května konečně nastává obrat. Přichází oblast vysokého tlaku, ohlašuje se změna počasí. Je neděle ráno, 10 hodin, modré nebe a teploměr ukazuje 12 stupňů Celsia. Za 2 hodiny vystoupá teplota na 15 stupňů a pak už létavky nic nezastaví. Mohou vyrazit. Zvu vás tímto vyprávěním na exkurzi továrny na med. Seznámíme se s výrobní halou, výrobními prostředky, zaměstnanci, ředitelským patrem a i s výrobky. Zjistíme, kdo a s kým spolupracuje, anebo taky nespolupracuje. Uslyšíme o lenoších a flákačích, ale také o specialistech. A ponoříme se do světa plného úžasných pravidel. Ale přestože to při letmém pohledu do úlu vypadá tak, jako by život byl uvnitř jedna velká anarchie, včely vědí, co dělají. Včely mají totiž plán, který realizují s pozoruhodnou dovedností, fascinujícími schopnostmi a obdivující týmovou prací.